Hezké ráno do snídaně s Novou z Ratibořic. Český národ má slavné rodinné kořeny, máme praotce Čecha, máme tatíčka Masaryka a máme i babičku, které vdechla nesmrtelnost Božena Němcová. O tom, jaká místa tady v Ratibořicích babička navštěvovala, i o tom se budu povídat s paní Ležovičovou, s místní patriotkou. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak my víme tak trošku, že babička je malinko fikce. Jak moc je to fikce, jak moc je to realita? Tak babička jako žena určitě existovala, babička Boženy Němcové, ale babička, literární dílo, to už je tam trošku fikce, ale Ratibořice jsou tam stoprocentně ty praví. No jak se prolíná Babičino údolí a Ratibořice? Babičino údolí je v Ratibořicích? Ano, hodně si to turisté pletou. Ratibořice jsou totožný s Babičiným údolím, naopak Babičino údolí je ještě trošku větší, protože se to jako pojmenovalo právě po vydání knihy Babička a je to území, které je od České Skalice až k Havlovicům. A jaká jsou ta místa, která babička tady pravděpodobně navštěvovala? Babička tady žila se svou, u své dcery a u svých vnoučat, u Boženy Němcové, tenkrát Barunka, tak určitě se pohybovala po Ratibořicích tak, jak se pohybujeme dneska. Chodila ke splavu, který se teď jmenuje Viktorčin splav, ale tenkrát to byl splav na řece Úpě. Chodila kolem Bělidla, kolem prádelny, chodila určitě na rozhovor k panu mlynáři, chodila kolem panské hospody, možná i do hospody zašla na pivečko, nevím, tenkrát to možná nebylo tolik normální jako dnes, ale chodila do kuchyňské zahrady, chodila kolem zámku, na Rýzimburský altán, všemi těmi cestami, kterými teď procházíme, nebo kterými procházejí návštěvníci, tak babička určitě chodila. A jaká místa nám připomenou babičku nejvíc, kromě třeba, dejme tomu, tohoto pomníku? Tak teď si musíme říct, jestli chceme babičku literární, anebo babičku opravdovou. Babičku opravdovou a Boženu Němcovou, kde opravdu rodina Panklová bydlela, tak to je tragédie, protože je to stále neopravené, je to byt pod Ratejnou, který je v dezolátním stavu a je to fakt ostuda českého národa, že do dneška se nenašlo pár peněz, aby se tohle pietní opravdické místo opravilo. Literární babičkou samozřejmě si spojujeme nejvíce s starým Bělidlem, kam ho Božena Němcová tento děj zasadila. A pak můžeme navštívit ještě další budovy, které tenkrát už stály, když opravdu ta babička tady chodila, mlýn, mandl, zámek, můžeme zajít kolem panské hospody, která teda teď není otevřená, ale je zrekonstruovaný kuželník, říkáme mu pohádkový kuželník, a můžeme zajít i na Rýzimburský altán. Tak já děkuji za rozhovor a my se pojďme vydat po stopách babičky ještě podrobněji. V tuto chvíli se nacházíme nedaleko pravého bydliště babičky a vedle mě už místní znalec na babiččin život, pan Ivan Čiška. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak tušíte zhruba, co byla babička ve skutečnosti zač? Babička ve skutečnosti byla velice chudou a životem zkoušenou ženou. Jejímž hlavním posláním bylo rodit a vychovávat děti. A byla opravdu tak laskavá, jako to Božena Němcová popsala v knize, nebo byla trochu třeba ostřejší? Tak asi byla laskavá, protože z dopisů třeba Boženy Němcové je to zaznamenáno, že to bylo její nejšťastnější období života, kdy právě tady v Ratibořicích po nějakou dobu pobývala ve společnosti své babičky. Celá povídka Babička, i když někdo tvrdí, že román, literáti tvrdí, že to je povídka Babička. Co je vlastně Babička za literární zařazení podle vašeho? Řekl bych, že novela, řekněme. Novela. Pojďme se zaměřit na jednotlivé známé postavy této novely. Tak co třeba taková Viktorka, co to bylo za ženu? Viktorie Židová byla velice chudá dívka, narodila se v nedaleké Červené Hoře. Také byla životem velice zkoušená, zamilovala se nešťastně do vojáka, do takzvaného černého myslivce, se kterým pak měla nemanželské dítě. A to nemanželské dítě tady v rámci Babičina údolí pohodila do takzvané žebrácké rokle. Nikoliv tedy, jak se píše v Babičce, do splavu, který dnes nese její název, tedy Viktorčin splav, ale v podstatě ten konec toho děcka byl takto tragický. A v reálu tedy ani neukončila svůj život sebevraždou ve splavu? Ne. Zemřela na tu dobu v poměrně vysokém věku, 76 let, jako obecní chudá. Paní knižna, zásadní postava, vévodkyně prý v reálu, tak co to bylo za vévodkyni?
Nevodkyně Zahaňská, princezna Kuronská, patřila ke špičce tehdejší společnosti, byla vysoce postavenou a velice zámožnou aristokratkou, která vedla dosti nezávislý život, na tu dobu neobvyklý v postavení ženy, a byla před obrazem vlastně Boženě Němcové v jejich emancipačních snahách, řekněme. Z čeho vlastně žila babička? Babička žila jako takzvaný podruh, to znamená většinou u příbuzných, kde byla v nájmu a živila se námezdní prací. Hmm. Profesně jste tedy řekl rodička, já bych řekl tak trochu filozof, protože těch rad během povídky Babička rozdala spousty a my se vlastně s jednou zásadní rozloučíme. Takže děkuji za rozhovor. Já, tak a pro vás, pánové, pak když si chcete vyzkoušet, jestli je vaše drahá ta správná hospolinka, vemte ji někam k plotu, přes plot hoďte pírko a jestli se za ním vrhne, je to ta pravá správná hospolinka. Pěkné ráno, do snídaně s novou. Hezké ráno.